Dobrý den, tady Tom Soft. Můžu jít dál na upgrade XL? Odpovím si sám. Jasně. Tak to je upgrade online. Chudák XL. Ne, tam je zbytečně moc cínu, potom ten plastýr nedrží tak, jak to je má. zbytečný. Takže to některé věci zbytečně vyhodíme z toho. Jo, to se pěkně zrovná. Tím pádem se tam vytvoří také pěkné lůžko na to, aby ten plastýr měl kde být. Ono na první pohled to včel nebude vypadat pěkně, ale ono to pěkně bude vypadat, až tam bude ten plastýr. Ale je to teda rozhodně praktické a hlavně rovnakým způsobem dostávám včelu z elektroniky i ven a nemusím jich ničit. Protože odletováním jich člověk odtáhat nedostane bez toho, aby něco neposral. Toto je proprietární pro toto konektor, akorát, dobré, ho tam dávám. Když tam dáš naopak nebo špatně, tak to se stane. No můžeš až dojebat. Windows detekoval nový hardware. Jo. Už je tam. A jde. Jo. A už programuje. Už to tam nahrává, už to tam sype. Programujeme zásadně druhou nejvyšší rychlostí pro vyšší kvalitu záznamu ve Flash. Flash Eraser fail. Chyba. Kontakt. Pravděpodobně. Mi totiž to ten header na zrazi skončil tak nešťastně, že spadal na zem a jeden pin se tak pěkně ohel. Jsem myslel, že je po něm. Výroba tohoto headeru byla na pár hodin a je to tak nevděčná práce, protože to musíš přesně zrovnat. Tady je asi 10 plošáků naskládaných na sobě a následně je to prostě zalété do této hmoty a celé to musí prostě sedět s týma 6 pinama, takže to je docela prča výroby. Dělal jsem jich dokopy 3 alebo 4, jo. Jeden má Libor, jeden má Franta, jeden já, jeden jsem došlapal, tak jo. Došlapal? Nešťastná náhoda? No, ano. Stoupil jsem kancem. Víte se, co kouří, jo? Mistr. No. Doporučuju, značková záležitost. Jedno z nejlepších, je to Saubrius, či jak to? Jo, Saubrius, no. Fakt pecka, po tento atomizery jsem vždycky toužil. Tak už ho máš, takže XL vem a vyhoď to všechno. Ano, XL-ko úplně k ničemu, jako. rozdáváme. No, na počkání. Vyměněním za ego té zasadu. No. I s nabíječkou to musí být. Ale chceme tu výměnu neberu, ta už stála za prd. Tu mám. Je to nahrané. Už? Už dávnější, ale jsme se zakecali. Ani to nebolelo. Odpojeno. Následně nahodíme zdroj, nastavíme na 8 V. Dovolíme si to uchytit. Následně koukneme na zdroj, že aktuálně nám ukazuje odběr 1 mA, což občas tyto zdroje dělají. Bude to vidět? Jo. Když tomu takto párkrát lupnu, no by časem asi klesal, no ale to nejde. Jde o to, že víme, že včel tam je 0,01. Připojím elektroniku. Tato starší verze momentálně ukazuje 9, což znamená 8 mA odběr, nová má asi 6. Ale vidíte, po pár sekundách odběr klesal úplně na nic. 0,001 prd. Takže takto to včel funguje a probrat se to dá zase jednoducho, iba kliknu a už je to probrané. Vlastně můžu hned z toho žavit. A zase po pár sekundách. No jo, se povli kontakty. Trošku se to povli. Takže ještě jednou, čel naběhla ledka.
takže za chvílečku to zase už nic nepapá. 4, 3, 2, 1, šluz, konec. Jo. Odběr u jednočlánku. Nastavíme na 4 V, ať je to také objektivní. Odběr u jednočlánku je samozřejmě vyšší, protože zafunguje step up, ale procesor je napájený 5 V, aby dokázal běhat na ten kmitočtu na nějakém běží. Takže jako normálně bere u této starší verze okolo těch 15 mA, no ale jak vidíte zase nebere nic. To se spadne, no. Reálně je ten odběr na úrovni několik stovek mikroampér. Takže dobré. Co uděláme následně je, pokud není zaleštěný ten kontakt, tak ho zaleštíme a dostaneme do rovny. Takže spravíme. Dobré. Pokud to nejde silou, použijte větší. Jo. No, třeba to očistit. Jo. Tady na to máme ultrazvukovou čističku, ale tu využiju iba na namočení hadříku a na pretrítí. Zároveň se to tým aj odmastní a bude to připravené na další vrstvu toho plastyripu. Ale tady budeme asi předělávat aj hmatníček, takže tento hmatník půjde ven. Nebude to moc bolet? Já? Či Xelko? Xelko ne, to dostane narkózu. Takže tak. Operace se zdařila, pacient zemřel. Jo. Přesně tak. No, ono by se to dalo ještě aj celé repasovat, jako většině lidí to dělám. Že se to ještě prelešťuje a tak, ale vidím, že ty se o něho staráš krásně a od posledního repasu je ještě furt pěkný. Takže to necháme teda tak. No a hmatník si vybral jaký? Kapkucínu, vystupy. Kapkucínu. Fakt iba ten kapkucínu. Jo, to mi úplně stačí. No stačí, alebo se ti to líbí víc? Tak se bavme. Líbí se mi víc tam ten... No tak spravíme ten. Ten celý, to zase jako spravíme jo. ten, no. Nebudeš přece odcházet s pocitem částeční spokojnosti. Ale já jsem skromný člověk. To nesmíš, tady se také věci, to tady dám taky nápis, že skromnost se ruší. No. Přípravky. Aspoň ti ukážu. To není erotická pomůcka, abyste si nemysleli. Ne, to je takzvaný flux, to je to, co stále vzpomíná, že bez toho to neletujte. Prostě bez toho se letovat pořádně nedá. Ono to je vlastně modifikovaná kalafuna, asi takovéto konzistencie a díky tomu spoje vypadají jak od profíků. Ale si jste se divili, proč vám to tak nevypadá, alebo vám ten cín oxiduje, alebo má taky doděbaný povrch, alebo se prepaluje a nechce vám držet drát, tak to je právě absence tady tohoto. No tak matníček máme nachystaný tu, no a tento musíme dostat ven. Jak dostat matník ven? Jak dostat tatínka do... Jak dostat hmatník ven a musí si to vyndávat i ten španěl, třeba elektronika a... Ne. Ne? Při úpravě hmatníku se vytahuje iba samotný hmatník. Vytahuje se tak, že treba vytáhnout najprv ten pin. Jak dostaneme pin, keď je tam daný? Zabereme kúsek cínu. Může být toto video vůbec veřejné? No, to je otázka. No teď právě. Takové tajné Prozrazujeme know-how. Ale tak postupy. někdo druhý toto nevyrábí, tak jakože nevím, komu by to na co pomohlo, že? Jsme aplikovali kyselinu na ten hmatník. Začistíme hrot. Drátěnka je lepší jak hubka. Vážně jo. No a v čeho spravíme kapičku cínu. Jo, máme ho tam. No a tak to nějak by vypadal už s tím cínem, ale my uděláme toto. Ten pin je nahřítý, takže v čeho takto krutem ho dostaneme ven. A pin je venku. Následně zabereme zlomený závitník. Ano, to musí mít přesně zlomený závitník, přesně ve správném místě. Jo. Jinak je to nepoužitelné. Přesně tak. Jinak, že potom ho tam dáte až moc hluboko.
Zase křup? A potřebujeme ale trubku, Tome, lebo budeme tahat. A prosím bez baterek. Napadlo mě to hned. Takže zbereme trubku. To pořádně zatáhneme, protože se nám asi zpátky stalo, že jsme si trošku urazu při vytahování v matníku. Jako tento hmatník by byl ještě teoreticky použitelný, ale měním to za nový. Tak jo. Tento půjde docela dobré. Jako víno. Sice ne na prvýkrát, ale půjde. Ale už je skoro venku. No jo. Už vidím hlavičku. Jo, pane doktore, vidím hlavičku. Tak ještě pořád nejde nádech a je venku. No. Ale nezdává. A je venku. A je venku. Je venku, no. A je to kluk. Jo, je to hmatník. No, tady se následně odstrání tyto věci. Tom má ještě elektroniku zaletu plastyripem, tak se podíváme zrovna, či je zatečená, alebo není zatečená. No, to by mě zajímalo. Půjdeme na to čichem. Bodlej s karamelem, včera Max Blend, předevčírem vanilka. Já ti nevím, či to cítím spod těch krůžků, alebo z té elektroniky. No, já jsem to čistil včera zrovna večer, tak jsem tam namázal kroužky likvidem. No, aha. Tady jenom na ten spodní. No. Teda na sklo vlastně, nebo na ten plast teda. A abych to nasunul, že jo. Otázka, jak ti reaguje hmatník? Ostává ti někdy vysat? Ne, to se mi nestalo nikdy, ne. Dobré. Máme dvě možnosti. Buď ti ho rozeberem a vyměníme izolaci za tuhle tajnou přísadu. Co znamená rozebrat? Kompletně celé rozdělat. Takže spirála ven, moje značková bispirálková. To je značková bispirálka ven. To nepřežili. Praporek ven a všechno toto ven a osadila by se druhá elektronika. Lepší elektronika. No například tady ta lepší, no. Tak? Co? Ne? Ne. Když to náhodou bude blbnout, tak mi to budeš posílat, ale asi je ti to jasné. To je fakt. Takže? Co? Tak jo, no. Tak teda výměna? Jo. Tak jo. Tak to jsme na to měli úplně. Ale zase jako jsme viděli jsme, jak se dělá hmatník. Jo. To bude dlouhé video, na toto se nikdo dívat nebude. To bude dlouhé video, ale bude. To pochybuju. Silně pochybuju. Nahodíme. Už se to kouří. No, něco mi tu hoří. Jo, něco jsem měl tam opřenou. Osciloskop, káble. Kontakt, kabel. Ne, to ne. Ty káble nejsou zrovna lacné. Spíš keby. Je to všude zamotané, jo? Jo. No, tak ti to zničím. To nevadí. A i ten spodně je zamotaný. Ten vlastně, jo. Tam je smyčka. Rozumím. Odložíme. Praporek. A jdeme na to. Praporek se nahraje. Trochu tomu nakutíme víc. Už se hýbe. Mateo, praporek je venku. Toto vypínáme. Toto celé vyhodit. Šroubky zásadně už tyto nepoužívám, když se to bude dělat celé jakoby odznova, tak se dávají aj nové šroubky a ve většině případů se dává nový praporek. Pokud teda je fajn, že už se jedná o XL z druhé várky, tak praporky se nechávají
Ne, že by ty odkočivé byly špatné, to si nedovolím tvrdit, ale většinou byly už tak zaleštěné všelijak nama, že to není úplně ideální na udržání toho kantalu. Takže jsme to poslali my a ne kočivý, pozor. Dovčuku ho obdivuju, kolko jich vyvrtal v ruce někde. No to jo. A to jako speka. Kdo nikdy nedělal praporky, neví, co to je za prácu. Praporky jsem někde viděl tady. Jo. Sada praporku. Některé mají šroubek, některé ne. Některé tam spadly. Jo, tam jsou, mezi ně přistává i to To je můj. Jo. Toto je praporek od Tom Softa. Já jich občas potom používám na nějaký prototyp a tak, alebo jich znovu prebrusím, lenže kdyby jsem se měl s každým takto mazlit, tak to trvá dlouho, takže to dělám prostě jak sériovku a následně jich prostě potom řeším. Ale ne vždy, no. Takže chceme odstranit elektroniku, takže musíme to frézování dokončit do konce. Až do duruchu. Až do duruchu. Čili se nelekaj, co ti budu dělat s XLkem, jo? Je to odbroušeno. Ježišmarja. Kde je? Španěl zmizel. Španěl zmizel, elektronika venku? Elektronika venku. Tak a jsme to chtěli. Zatečenou si neměl. Ne? To byla jedna z výjimek, ale že, aby to byla otázka času. Takže jsme tak asi víc jak v 1/3. Jak dlouho to mám? 3 měsíce? Povedzme spíš v půlce, takže ještě tak 3 měsíce a bylo by to zatečené, no. A tak se o to starám. No vidíš to. Jako o svoje vlastní. Celý důvod, proč XLkám někdy něco bylo, není to, že by tady toto nefungovalo. Toto byl ten To důvod. dělal prostě bordel. Jo. Odkedy to tam není, je to iba dobré. Kde máme to vřezávátko? Tady jo, máme dobré, fajn. Ne, že by tady byl takto bordel, že to nevím najít. Tady se jedná, Ne, tady se jedná o to, tady že je organizovaný že jsme tu pořádek jako všude. Jsme tu momentálně 3 lidé a dělá se tu ještě jedna práce, tak proto je čas na radě jinde. Takže odstraní se teflonka. Velmi šetrně, jak vidím. Ano, úplně nejšetrnější, jak to jde. Aspoň podle toho vidíme, kam až vyšel ten oxid a jak to bylo. Toto je ještě ten dobrý případ, že to není tady zatečené, ale vidíte, že tady toto dávat nějak dole, aby se tam následně dalo něco zaletovat a vlastně celé prelakovat je ručně úplně šílená práce a dělával jsem to pinzetu a prostě takto všelijak jsem to tady dostával dole po malých ždíbečkoch. Našel jsem daleko jednodušší a efektivnější způsob. Šlup s tím do řídidla. Zamíšáme. Tam je panáka. A uděláme zázrak. Sakra, kde je? Už se to rozteklo. Už se to vypařilo. A vytáhneme elektroniku, Jako novou. která je čistá jako nová. Úplně jako nová. A ve skutečnosti je to táto. Ono to když to nějakou hodinu trvá, než to zleze. Ale z tuto bychom pokračovali potom dále. Musí se vyměnit To jsem neměl říkat, to musím vystřihnout. Jo, musí se Tak televizní reklamě. Jo, to by byla krásná finta, že? Tak to se to jinak dělá, jo, to jsou ty marketingové podvody. Jasně, jasně. Jo, ledka se musí samozřejmě vyměnit a hned vám vysvětlím aj proč. To se proč utopila? tam nemůže zůstat ledka? Proč tam nemůže zůstat ledka? Koukněte se, co se s ní stalo. No ledka je z plastu, že jo? Ona se nám A rozpadla. ona to řídidlo nedělá moc dobře asi. Jo, No, na ledku zrovna. Konkrétně na tuto ne. Mám druhý typ a té řídidlo nevadí za stolik. Jako ona vydrží, ale musí tam být tak do 20 minut. Jak je tam déle jak 20 minut, tak je po ní. To jo. Takže ledka ven, musí se dávat nová, potom se následně přidává ten odpor, případně se mění celý ten tranzistor. To je to, co jsem popisoval jako update, tak se dělá kompletně celý update. Jsou kusy třeba k tomu, že to nepotřebuje, ale já po takých, co to potřebuju, takže
Proto vždy popisuju ten nejhorší variant. Worst case scenáriu. Tak, ano. Jo. No a elektronika se odloží mezi další elektroniky. Momentálně šáhneme do šuplíku. máme tady kopu elektronik. No něco tady je. To je vrakoviště? Ne. Jo, to je také vrakoviště. No ale to všechno funguje. Jo, ale některé, už to bylo některé ředidle, ano, takže... některé ano, některé ne. Prostě keď mi dojde, keď mám vytáhnout tu elektroniku, přišlo? tak to, no jo, to, Jak je to možné? k tomu se nebudu vyjadrovat. Že se z toho stane tohle. Ukážu následní věc. Jednu, Co to jako je? to je prosím epoxid zelený. Ale ukážu vám epoxid. A kde je ta elektronka? Elektronka E2605. Ukážu vám epoxid, který se používá normálně. Kde je ta potvora od toho epoxidu? Jo, tak to jsem tady hodil zde. Jo. Mhm. Tento epoxid používám já, tento používá někdo druhý. Takže, Jaký je v tom rozdíl? Kromě barvy teda? života moc. Prostě tolik epoxidu tam nemá co dělat. Ono potom, jak se ta elektronika tam osadí a následně se dostane tam ten epoxid, tak musí být rýdký. Ono se to otočí dole hlavu, ono to obleje ten hmatník, ale na elektronice není vůbec nic. Což znamená, tak důkaz místo slibu, viděli jste to, má elektronika vylezla ven, úplně v pohodě, je použitelná znovu. Jak vidíte tady, je hafu elektronik, které jsou prostě, mají poulamované tyto půsky, chýbá tam procesor, protože to tam bylo tak nalepené, že jsem to prostě celé vyrval. Jo, kopec mrzáčku. S tím už se udělat nedá nic. A toto nejsou všechny, je jich daleko víc. Zbytek už je rozložený hodně na součástky a další zbytek je vyhoděný už, protože jsem neměl nervy se na to ani dívat. Takže tam zmizly všechny ty elektroniky, kdyby se s kolegou ptal, kam zmizly. Jo? No nevím, to tam možná někde. Nenápadný vzkaz. Jo. No, to ano. Kam zmizlo 50 elektronik? Někdo udělal melon. Nezmizlo. Nezmizlo. Tady jsou všechny pod stolem v koši. Mají jich lidi a zbytek je tu. To asi ještě nikdo neviděl. Jo, tak toto vypadá ten epoxid, normálně klasicky. Prostě žádné na elektronice, stačí, aby byl tu a viděli jste, jak to držalo, nemohl jsem to tady dostat. Samo to nevypadne, že jo? Jo. No, včel ten hatík. Znovu preleštíme. Jdeme letovačku. Hatík preleštíme. Bude iba také kozmetické, lebo tom se o to fakt pěkně staral. Řekni to ještě jenom nahlas? Že bude to iba také kozmetické, tom se o to krásně staral. Měli byste si některý z něho brát příklad. Z jedné strany, z druhé strany. Jo. A to jsou iba také detaily. Až to polízleme tady. Pozor na prsty teda. Jo. Je to fakt kozmetické. Máš jich jenom 10, jo? Jo. Nemáš nějaké v šuplíku náhradní, kdyby náhodou? Ale mám jeden necitливý. Tady toto necítím bolest. To se vyplatí. No jo, jsem se ho provrtal. jsem dělal zrovna tady toto zapustění. Je. Tak jsem to zapustil přes celý prst. Jo. Vidíte to víčko? Tak vám předvedu, jak ho zase skulturnit.
Začneme 180, lebo má hluboké vripy. Pokračujeme s 360. Ty jsi zpamatoval, že jsem ti tenkrát dával na první upgrade XL, které nemělo dírku? Ano. Jak je to možné? To je tak týden stará dírka, nebo 14 dní stará dírka. Bohužel, no. To je paměť. To je některý jsem si říkal, to si ani nevšimne. Jo. To je právě ten průser, ta paměť. Já někdy zapomenu přihodit do balíku někomu něco, o čem jsme se bavili. Ale jako vizuální paměť, jak vidím něco někde napísané, tak je to průser, no, alebo něco takového. Prostě to si to pamatám. Problém je někdy s tím, že lidé ti píšu pod nickem, potom ti to pošlou pod reálním jménem, aby si to nevíš spojit. No, nenapíšu tam ten nick, takže víš prd. Jo. Či to je? Hodně lidí to naštěstí začalo dělat, že už tam ty nicky píšu. A úplně ideální je, když mi k tomu přiložá vytlačenou komunikaci, o čem jsme se bavili a člověk aspoň ví, co má dělat. No tak najlepší je, když někdo pošle 2 kůzky a napíše, jedno funguje bezvadně, druhé občas lobby. Člověk tam vloží baterky. Jo. Na první pohled se zdá, že obě fungují bezvadně. A čo, které to bylo? Které někdy funguje a někdy ne, no. Ano. To je paráda. Tak nic, no, tak to zebereš, hulíš to, co já vím, den, 2, potom zjistíš, jo, asi toto bude ono. A potom nakonec se dozvíš, že asi to nebylo ono. Tak jich spravíš radši obě dvě a máš klid. Jo. To už je jako od Forda. Zatím to iba tak jemně líznu. Nebo následně tu povrchovku budeme možno ještě pěkně zrovnávat a tak dál. Alebo se povypráváme o povrchovce hned. To já bych řekl, že to tak jako to je úplně krásné. Ano? Jo. Dobře. Já bych totiž to povídal, že by se to dalo ještě líznout. Tak, aby tady byl co nejmenší ten prepoj, zkusíme či z této nebo z této strany. Bude menší, víš, to. A v té polohe bychom to následně prejeli, aby to vypadalo pěkně. Jo, pružinka už má upgrade, ale ještě... To už je jiná, to už je druhá. Jo, ale... Vtedy jsme zase trošku poskočili v tom, jak tu pružinku zabrusit, zaleštit a tak dál, aby byla příjemnější pro obsluhu. Jo, no, tak to vypadá menší. Takto, jak je to otočené. Takže tento zbytek prejedeme hrubším smírkem a zrovnáme ho trochu z tu trubku. A ten přechod bude následně krajší.
momentálně to úplně extrémně pálí. To Tam hodně zabrat. Jo. Jsem ani nedotal. Jo. To se neleká, ale se zatím nelubí, že to je takové do lesku a tak to ještě podešíme. To není finální povrchovka, to jsme si len upravili a trošku to zrovnali, aby to lepší vypadalo. No. Ale fakt to pálí. Takže utirák máme... Jsme dali? Těžko říct? Sedět na něm nesedím. Kolega taky ne. No. Je na stoli. Ale musíme počkat, až to trošku vychládne, protože ve chvíli, kdy bych to vyšel povolit včil, tak můžu poškodit závit, protože kovy se nám tepelně roztahují a potom dělají zlobu. Tak využijeme ten čas aspoň na to, aby jsme to začistili, než to dáme do čističky, protože kdybychom to nezačistili a vrazili to do čističky, tak to bude vypadat hrozně za chvíli celá čistička. A mohl bych vyměnit izopropyl každou chvíli a zrovna... To máš izopropyl? Jasně. Jo? No, tam je bandaska 5 litrová. Na elektroniky se musí dávat vždycky zásadně čistá, no a na obrubky tam se to dá použít navíc. Jo, máme tady ještě někde ten zbytek plynu, či už asi ani ne, už se to vyhodilo. Jo, možná tam půsek bude, tak bychom to mohli teoreticky zkusit schladit. Aspoň tady. Už tam ten plyn není. Takže nic, bohužel. Počkáme, no. Počkáme, no. Tak výroba pokračuje dál. Nová elektronika je vsazena. Jinými slovy, ještě nějakou? Co? Jo. Jinými slovy, toto Ne, toto ne. už je vevnitř, ne jako přímo toto. Spíš. Tak toto vypadá už nové. Tak to nové. Tak toto nové Už je tam. už je tam. Kde jsi to měl? Je to tam správně? Toto by mohla být taky... Počkej, ne, táto ne, ta je nová. Ta se dává sem. Chci se podívat, že ta by mohla jít do kočla k ostatním, ale... ne, no. Takže tak to nějak to vypadá. Ono, keďže to není úplně pěkně zrovnané, tak to třeba ještě dorovnat. To jsou kosmetické věci. A nejsou úplně kozmetické. Zabezpečuje to kolmo i toho kontaktu, který se dotýká baterky, což eliminuje přechodový odpor. Ano, na přechodové odpory jsou někteří uživatelé hákliví. Ano. Mimochodem, jaký má XL vnitřní odpor? Už si tu hodnotu vážně nepamatám, ale vím, že na závit to kompletně na celém jsem to kdysi měl, tuším 17 milionů nebo 18, tak nějak, no 20. Což je docela taková, že nepodstatná hodnota. Jo, ale tak to bylo, myslím, bez pružinky. Pružinka sama o sobě něco zase má, ale při tom dvojčlánku on ten přechodový odpor vůbec není nějaký důležitý a při regulaci už taky ne. No, při regulaci ne. To už je spíš tam o tom, že baterkami vydrží o něco déle a tak, ale ty ztráty jsou tam fakt minimální. Takže spíš je o to, co člověk namotá v souvislosti s tím, jak chce, aby mu dlouho vydržaly baterky, než
že by to fakt nebylo. Pár gumiček. Jo. Jsem začal dávat lidem hrstí gumiček 2 druhů. Tam je druhé balení. Hele, skřínka. Jo. Mimochodem. No. S Evikem. No. Nefunkčním. Kolečkem. Nefunkčním? Jo, kolečko přestalo fungovat. Čeká ho přestavba, až se vrátí odletovávačka, kterou jsem ještě stále neporešil, tak potom se pustím do toho, abych upravil měnič v ní a celé to prostě prekopal, aby ten Evic dával aspoň těch 17, 18, možno 20 W. Protože takto, jak momentálně funguje, že dá maximálně 11 a je to s plnou baterku a musí být fakt tvrdá, tak to nemá smysl vůbec používat. To můžu dát tam holit C4 a to je tak všecko. Tak. Jo, Tome. Může být? Tak jo. Tak jdeme pájet? Jdeme pájet. To je taká hodně citlivá záležitost to pájení, protože třeba mít určitou teplotu a třeba to spravit určitým grifem. Myslíš grif jako grif nebo grif jako grif? Grif jako pohyb. Grif pokud vím dělá z dřeva. Jo. A dobře. Jo, a pěkné věci dělá. Dokonce byl včera nedávno prý na Slovensku. Jo? No, u Koalky. Na návštěvě. Ale na zraz nedošel. By na budouce mohl třeba. Možná. Tam mohlo být docela dost lidí, co něco děláme. Takže my ostatní tam nemůžeme, jo? Ale ne, tak to jsem to nemyslel. Já vím. Jo. Ale musel jsem to říct, no. No pěkné. No to není ještě dokončené. Savčil schladí. Zase brousit? Nebrousit. Se musí zrovnat. To musí vypadat. To nebude vidět. O to vůbec u XLka nejde. Aspoň ne tady, no. To, že něco není vidět, ještě neznamená, že se to dá odfláknout, alebo že je důvod to odfláknout. Ono to pak aj v případě reklamací nějaký usnadňuje rozebírání. Ale hlavně ten plastiryb tam prostě potom drží. Nebo ta freska už má svoje nejlepší časy za sebou. Dobré. Good. Good? Jo. Good. S tím jsem už stotožněný, ale následně tady tento kontakt je už sice pěkně zbrůsený, ale to není dost dobrý pro údržbu, pro uživatele, protože toto by jim oxidovalo daleko rychlejší a daleko horší by se jim to třeba čistilo tím, že to iba otrhu o gatě alebo koberec. Tak se to ještě zalešťuje. Další důvod je, že tím zaleštěním se zrovná kontakt fakt do roviny, protože se naleští iba jedné směry, ale bude se to takto točit po určitých úhloch a uvidíte takhle výsledek.
Tak jo. Tak to vypadá ten kontakt. A při pohledě z boku vidím, že je skutečně polný. No, to tady neuvidíme na tom filmu. Můžu to ještě políznout ráz. A zároveň se zníží ta výška, tím pádem se o něco zmenší tlak na tu pružinu a baterky. Následně třeba použít izopropyl a vyčistit, ale najprv takto, na sucho, ten největší bordel pryč. Pak toto. Jo. Good. Tak to vypadá pak výsledek. Samozřejmě to dojde ještě za let, takže to bude vypadat to mnoho krajší. Jak od Forda. Jo. A hlavně ta elektronika není takto, nebo takto, netečí ven. Takže pokud to budete mít takto, nebo takto a bude vám to trčat a bude to vypadat jináč, tak To bude jináč fungovat. to pošlite. Dá se to pořešit. No, čili jdeme nasadit praporek. Je taková zajímavá záležitost a zajímavý postup jsem na to vymyslel. Ne, že by byl nějaký extra unikátní alebo tak, ale prostě drží to. Drží to, netočí se to a funguje to. Jak vidíte v Chill. Což budu mít upgradeovaný praporek, jo? Jasně. Ty, to bude úplně všechno upgradeované. No, To vlastně zbírá jenom trubka. No, už jenom trubka, no. Jsem ti mohl vlastně zložit úplně nové Xelko, mohl si odnést Xelko druhé rady. Aby zase nešlo vidět ten postup, rozumíš? Co proto se všechno musí udělat, aby se to vyměnilo tamto a tamto? Jo. Firmen byl za chvilku. A myslíš, že to vůbec někdo jako ocení tu práci? Když to uvidí, že to není jen tak jako prsk, sundat to, připojit to na počítač, zapnout většinou lidí program. Zajímá iba to, aby to fungovalo. A prostě když to nefunguje, tak aby to fungovalo. Je to rozbitý, sprav to. Jo, prostě tak, no. To je špatný přístup. Mě zajímalo, jak se to všechno rozebírá, jak se to tam všechno montuje, demontuje, zamontuje, podmontuje. No, tak to si ustřihnul cín? Jo, to jsem ustřihnul cín. Ale musím ho ustřihnout ještě na kratší vzdálenost. No, na to také štipačky, jo, tady jsou. Kolega jich používal na jinou činnost, takže to třeba zastřihnout takto. Třeba tam hodit tu kyselinu. Toto se na to natlačí. Následně se to vycentruje. Tohle montáž zásadně takto tímto směrem, protože já to dávám takto na střed, jo, ale běžně, keď třeba motáš a máš nějaký průměr mešu, tak a opletu, tak se to dá třeba poupravit, posunout takto tak rovně. A máš to vosy, víš? Chceš to rovně? Chci to rovně. OK. On to lepší to vypadá, ale lepší pro funkčnost je, aby vosy nebyla, aby byl mírně vyosený buď na tu nebo na tu stranu. Myslím, že potom ten meš vlastně, ten kantal se jde na to rovně, no. Jo. Sice se ale trošku zase prodlouží ten kantal, takže všecko pro má své proti. Zkontroluj, může být? Počkej, já jsem to trošku přiblížil. Ukážu, jak je to rovně, nebo nerovně. No úplně dobře. No, tak jo. No a následně se uchytí sem. Jo, takhle jo. Jo, takhle. Jsem to říkal, pokud to jde silou, použijte větší. No jasně.
Ale to musí být všechno pěkně v rovinách, protože kdyby ne, tak tam něco rupne. No a v čeho následně se praporek nalisuje. To jako přežije, jo? Jasně. Aspoň vidíte, že to není žádný čínský šunt. No to teda ne. Jsme na konci, kam nám dovolí se to zapájí. cín. A použijeme Tak se zmenšuje flux. přechodový odpor. Jo, Výrazně teda. Takže keď se někdo ptá, jaký je rozdíl mezi XL1 a XL2, tak je to nejen v designě a pár součástkách v elektronice, ale je to hlavně ve výrobním postupě. Ten cín jsem tam použil čistě iba kvůli tomu, aby jsem měl dotyk, abych mohl prehrít ten praporek. Aby se to rozteklo i vevnitř. Aby se to rozteklo i vevnitř. Jo. A tady toto, co vlastně je, tak to už je iba takové pojistění toho praporku. Ale sám o sobě je, dovolím si tvrdit, To už drží samo o sobě. jo. Dost, bych řekl. Tím Ale by se to nalicováním. nemuselo ani letovat, aby bylo by to. Tam spíš jde o tu oxidaci, aby to nezoxidovalo. Alebo nevím, co by dělal prechod těch dvou kovů po nějakém čase. Nejsi metal, to by mohl zodpovídat někdo, kdo se tomu rozumí natolik, aby mi věděl povídat, co spraví spojení nerezu, cínu a stříbra. Jo. Zase jdeme brousit? Jdeme, ale jdeme brousit praporek. Jdeme brousit praporek a to do klinovitého tvaru, mírně klinovitého, aby držal plochý kantál nebo hrubší kantál a při dotahování nevylétával ven. Pár lidem musím to dělat, ty budou vědět, o čem je řeč. Je to precizní a opatrná práce. Jo, jednu stranu máme a následně spojíme druhou. Jo, to máme. To už je iba pro design ten konec. Ten z funkcí nemá nic. To jisté z této strany. Dobré. Tak to nějak potom vypadá ten základ toho praporku, keď je zabrousený, vidíte, že jsou tam pěkně ostré hrany. No, ale vzhledem k tomu, že lidé jsou naleštěné, tak to leštím. Ona se to potom lakší udržuje. Ale leští se to na plochu. A zase pod úhlem, takže kdybych to nedělal pod úhlem, tak by jsem zničil to, co jsem tam zbrousil. Fajn.
máme. Že z toho kouří. Prosím? Že z toho kouří. Jo, jo. To mě je zbol. To si asi neuměl lovit. Tak jo. Tak. Nějaká mlha. No. A teď budu potřebovat tvou pomoc. Chytíš mi utěrák takto na druhé straně, jo? Napnutý. To je moje ruka tady, jo? Všichni tady. Jo. Musím teda povídat, Tome, fakt se s tebou úžasně spolupracuji. No, kdybych to nebyl, Umí to. Kdybych to nebyl, tak jsi úplně v háji. Jsem, pak to dělám tak, že to držím zubem a což teda jako na videu vyvázat nebude. No, dělá se toto kvůli tomu, aby to vypadalo i z druhé strany tak, jak má. A tam se prostě s lečtícím kotůčem nedostanu. A keď si ho aj upravím, tak prostě ten kotůček je za chvíli v dýmě. A to by... Co praporek, co asi 2-3 praporky, no. To kotůč za 80 kaček v dýmě, takže... V rámci držení nákladů dole, to je lepší používám utěrák a musí být froté a musí mít hranu. Jinak si s tím moc nezaleštíte. No a výsledek je myslím docela hodně slušný na to, že jsme to dělali utěrákem. To nejde moc vidět. No tak si to nějak natoč. A blížíme se do finále. Budeme osadzovat matník. To je kvása. Ještě uděláme to, že odstraníme ty kleštící plasty z dírky. A následně se to ještě vyčistí. Dneska jsem byl na benzínce, platil jsem kartou a ta paní, taková pěkná slečna, na konci platby transakce celé mi řekla, můžete vytáhnout. Jsem se tak chtěl smát. Teda, to je jak kdybys předtím zase... Já jsem si říkal jako, a co? Můžete vytáhnout. Můžete vytáhnout. Jo. Najprv se zkoušá, či tam ten hmatník pěkně zapadne tak, jak má zapadnout, což zapadl. Důvod, proč si tam nechávám tady ten zinzík, je to, že už bych ho nedostal. Ale takto, s tím nemám nejmenší problém. To je jedna věc. Druhá věc je, že mám takovéto speciální kleštičky. Jediné, co na nich speciálně je, že jsou rovné. Takže toto se následně na konci rozklepne. Tam vidět dovnitř? Asi ne. No prostě je tam díra. A na konci té díry je to samotné tlačítko. Na konci díry je světlo. Jo. To ještě ne. Jo. No, můžu to použít takto. A dostat se do toho pinu, ale vzhledem k tomu, že jsem měl asi 2 reklamace na to, že matník přestal reagovat a jinak tomu nic nebylo, alebo reagoval divně, alebo při žhavení. Pokud se někomu děje, že žhavíte a baterky jsou v pořádku a matník stejně dělá tak blik, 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 blik a kantal taky, tak to pošlite. Je to úplně jednoduchá úprava, je to spravené prostě za pár minut. Jedná se čistě iba o vytáhnutí hmatníku, nasadení ho zpátky, s tím, že se jeho konec zakápne a je to všechno v pořádku zase jak má být. Tak to se tam vytvoří vlastně na konci ten cín, který zvětší ten průměr, protože bohužel není pin. Ten pin by seděl přesně do toho, ale z této strany. A ve chvíli, kdybych ho tam zasunul z této strany, tak je ten hmatník moc krátký. Ale by se potom už dělat iba cínová gulička asi. Což by asi lidem nevadilo, ale mě by se to nelubilo. Takže tak. Dobré. Fajn. No.
Ideálně bude to včel rozebrat. Zebrat moje speciální lepidlo, to je tam na poslední matník, tak samozřejmě. A musíme najít momentálně tu myštičku na to rozmíchávání. Mistička? Jo, tady táto. Tohle, aha. Ano. A je ještě k tomu taky rozmíchávadélko, ale to nevím. Taky kusek plastu. To je taky kusek plastu a je tady, no. Ono to bylo tady celé. To jedna část je tam, druhá část nepráky jsem si sem dával, takže... To bys nás to ono to má taký tvar, víc zahnutý a s tím se potom dostáváš pod ty stěny, protože se to dělá trošku jináč, než si asi většinou lidé myslá, že se to dělá. Důvod, proč tady nechávám ten epox, je ten, že to je vždycky jedno XL, druhé, třetí, čtvrté, respektive 2 a 2, takže 8 XL, jo. A potřebuji vědět, jak je ten epoxid vytvrděný a jak byl namíšaný, tak se to tam nechává. Kapka lepidla. No jo. To je velká kapka. Je, no. Tam třeba zlepit matník a ještě zalepit i celý matník. No. Otázka, kolik jsem tam dal včel tvrdidla. Jsem tam dal víc, jak by bylo zdrávo, ale snad ne. Takto. Ticho jak v hrobě. Jo. Začínám to vybalotovat. Jo, bychom mohli také vypnout. Dobré, to máme. A následně třeba spravit to, že tam dáme ten epox. Se dá po stranách. Musí být teda ještě tekutý. Jak už je stuhlý, tak už to není dobré. Tak, to stačí. Posadí se hmatník. To se mi běžně nestává. Fajn, a ten zbytek se musí rychle zakrýt. Teda, no, prostě utrýt. Ne zakrýt, ale utrýt. Bude tam zůstalo navždy asi. Bylo maskované XL s epoxidem. Tu mám nové matníky, bohužel mají trošku menší rozměr, ale já vím, Jaro, že určitě jsi to nespravil schválně a vím, že mi vyráběláš nové úplně s rozměrem úplně krásným a každý druhý by sami na to vyprdel a povídal, veď to je dobré, jde to tam. Ale prostě Jaro ne, to je člověk, co dělá precizní práci a on si to prostě nedovolí. Takových hmot není. Není, no. A já jsem to pomíšal, ty matničky, takže jsem momentálně včelomilem osadil ten, který jsem říkal, že necháme možná na nějaké prototypy. Tak snad to bude držet, uvidíme, když nevyměníme. Ještě tam kapka lepidla snad bude na jeden matník. Tak jo. No, nasadíme trubku.
Máme leštící kotouč a čeká nás poslední operace. Okrem teda úpravy pružinky. A to je úprava matníku. A najprv musíme počkat, až ten epox trošku stvrdne, no. Jak si všímáte, stále celou dobu to držím matníkem dole, takže ten epox díky tomu, jak je namíšaný, steče okolo toho matníku. A nedostane se nikam jinam, tak no. to máme matník, tak to je ta stěna, takže ten epoxid steče sem a není na elektronice. A jak jsem říkal, to tady odkládám a míšám toho víc, abych potom viděl následně, jak mi zatuhává nebo nezatuhává. Už nám začíná tuhnout. Reakce probíhá, je teplý, takže teplý, to držet bude. Takže už iba počkáme a zatím si zabafáme. Chvála Bohu. Pauzní. Tak toto vypadá. To blbě zaostřuje ten krám. No a jdeme brousit matník. Jo. Čeho se toto odstraní. To zbaví toho největšího bordelu, potom se to ještě umije a potom se na to nasadí okrůžky a všecko. No a jdeme spravit tu finální povrchovku. Já to dělám taky s tímto, docela často. Tak těžký. Může být? Takáto? Alebo chceš nějakou jinou? Já myslím, že jo. Dobrý. Tak jo. No ale okolo matníku ti to ještě jemně líznu, lebo jak tam byl ten bordel, tak to není úplně dokonale zaleštěné okolo něho, takže najprv to ještě spravíme takto. Mám to držalo na posledních pár závitek. A to je výsledek. Matník, který je pěkně oblý a dá se zároveň nahmatat. Samozřejmě dal by se spravit úplně týmato cestičkama zarovno, ale při vidění auta ho možno nemohla nahmátnout, no. Tak dobré, zkusí to do ruky. To jo. Jo? Tak jo. Jo, úplně. Jo. Najdu ji po slepu. Tak jo. Čo zabereme pružinku. Ona je sice zaleštěná a částečně je zabrůsená, ale to je z výroby a ono to není úplně ideální. Takže na to, aby to fungovalo tak, jak má, tady mám už vlastně plechovku s vodou. A tuto záležitost. Divíte se, proč to dále brůsím? Hned vám to vysvětlím. Jedná se o to, že drát z kruhového průrezu má největší dotykový povrch přesně v půlce svého průměru. Takže tímto... Teď toho nebude kulaté. Jo.
sa vytvorí daleko větší dotyková plocha. Chlapi, co děláte s titanem, je to výborný způsob, jak znížit ten přechodák, aby se to tam nehřílo. Zkuste si to, funguje to. Neříkám, že to je dokonalé, ale určitě to je lepší. Některý stačí iba zabrousit, ale já to následně ještě leštím, ale to už je spíš tak pro design a pro lehčí udržování, než že by to nějak moc podporilo funkci. Jo. Treba to chladit, protože se to prehřeje. To bude měkké už, no. A pak to bude měkké. Jako ono se to dá znovu prekalit, ale je to potom aj náchylnější na chytání oxidů a podobných srandiček okolo. Jo, myslím, že to bude good, tak jak to je. Pružinku z vrchu úplně jemně zbrusíme na běžnou hranu. Vršek taky do rovinky hodíme. Fajn. Fajn. Třeba pozbírat hned. Pak se to nahromadí. Tam máme platníčky. A od by já došel. Tak, co pak tady máme? Jo, funguje. Ano. Dobře funguje. 1, 2, 3. Tam teďka je. 1, 2. To je na dvojce. Jo, funguje to s kraťákama, že jde si sama s barčím, jako fakt výborně. Asi bude hodně lidem lúto, že to vůbec se nebude vyrábět, ale možno vůbec. No. Pravděpodobně iba v kusovce a až bude mít EDA. No, to přižavení už je moc to přižavení. A to je na trojce. No. Celkově. Jo. To pak treba ubrat. Následně po zbavení toho největšího bordelu od leštící pasty skončí v této mašince. To je ta ultrazvuková čistička, co neustále vzpomínám. Tam to skončí na nějakých 480 sekund. Spolu s víčkem novým, které dostaneš. Tam je sice odstraněný ten cín a je to tam zafrezované, ale mám včera nějaké nové víčka, tak ti tam hodím to víčko. Tak pak zůstane ta trubka jenom. Jo, no. A kus atiku. Jo. No, takže to bude lepší šrubovat, to je trošičku o něco větší, ale to ještě zrovnáme. A i to bude krajší vypadat, toto se ještě zbrousí. Což
můžu zatím teda spravit. To víčko si odneseš na památku. Fakt jo. No tak co já s ním? A co já s ním? Pojďme náhradní. No se vyplatí. Nejdi. Co kdyby náhodou? No jo. Máme víčko. Mám do aukce za 50. Tak to mi odsunej. To radši hodíme do skří. Někdo si to koupí a bude si myslet, jak má úžasné víčko. No, ale víčko je dobré. podívej se, ty jsi slavný člověk, to bude sběratelský předmět jedného dne. Tak jo. Ty to nejsou od výroby brůsené, víš, ty spotky, tak to musím zkusit já. A už jsou kamarádi. Už to je úplně, Už se znají. jako by to tam bylo na furt. A odak živa. Jo. To schladíme a to víčko dáme taky vymít. Spolu s tou trubkou. Vypadá jak záchodová místa a už je to v hajzlu. Už je to v hajzlu, jo. A spolu s vrškem matíku se to následně ještě umýje vodu. To jen fakt na odstranění toho největšího sajajtu. A zakrát, co se bude tady pléchat zbytek XL-ka, tak jdeme na finální věc. To je plastyryb. Nechal jsem náhodou, takzvané že finální operace před zazdění. To už, finální operace byla už před finální operací předtím. Ano, tak jo. Tak Ono každá je ta finální. finální funkční, jo. To už jsou designové věci. Shaker. Jo, a populár. Populár shake maker. Jsem sice varoval, že si doneseš kameru a že to zapneš hned za hranicama, ale teda nečekal jsem, že to myslí vážně. Ale ne, jako fakt, Takzvaný asfalt. jako nemám co tajit. Aspoň vidíte, jak se to dělá. No já jsem to chtěl taky vidět hlavně. Jo. Jsem rád, jinak úplně nejradši mám, když dojdete osobně. Můžu si s váma pokecat a hlavně mi povíte, jak to chcete, jak by se vám to líbilo. Jo. A prostě neodejdete, dokud nebudete spokojení. Dokud vám to neuvidím na tváři. Takže tohle ty to máš taky tak. Dokud neuvidím, že jsi spokojený, tak to nepustím. Nespokojení zákazníci přece nemůžou běhat po ulici. Na to máme tady vzadu takovou kletku. Dokud
mi nepodpíše papír a prohlášení, že nikde na fóru se nebude negativně vyjadrovat, tak ho nepustím. Proto ty, co byli u mě, tak se vyjadrují strašně pozitivně a tak, jako chceli být pustěný skôr, tak musa. Je součástí dohody. Dobré. Necháme zaschnout. Jak dlouho to schne? Podle toho, jak to je naříděné, víš, jako momentálně jsem to nařídil tak trošku do rytčího, aby to lepší vyplnilo ten povrch, takže to schne tak 15-20, půl hodiny. To jo. To se tomu dá i pomoct, ale potom jsou tam třeba bublinky. No to je jedno. A jak jsme někde na fóru četli, že se to vrátilo s tím, že tam byla ta blbina na kontaktě, nebyl tam dotyk, tak vidíte, že to prostě odstraňuju a následně, jak se to zaschne, tak to ještě dávám dole nechtem, ale toto mi už ušetří velkou část práce s tím následním odstraňováním. Můžu tomu pomoct horkým vzduchem, ale práce to tam samo, přesně. Jdeme si umýt ruky, aby se mohli tomu Tak, přebroušíme ještě zbytek. Díky tému tvaru je to trošku takové zajímavé, ale to půjde. Tady to lupneme takto. Čili následně zabereme tento jemnější. Tím spravíme tento zbytek, aby to išlo hodně do lesku. Tak. Ten vršek chceš mít leštěný úplně, aby se ti lepší udržoval? Dobré. Odkád lesk? Od táto hore? Alebo iba toto? Ukáž si. Ten vrch jenom ten zbytek, tohle. Iba toto. Dobre. Jo. To je tuning. Jo.
Namotáš si to teda podle sebe. Tak, hotovo. Po upgradeu, po všem možném. Čudlík. Bude to vidět? Jo. Bradavka. No ale... Když chytneš to jako oliva, najedeš to hned. Jo. A dá se to udělat dodatečně komukoliv. Kdo by chtěl. Je to paráda, mistře, kláním se. Bylo mi cťu. Je to úplně bombové. A tady máme Honzové elektroniky. A jestli někdo čeká, že budu na ně házet špínu, tak právě naopak, je to krásná robota. Honzo, smekám. Já už jsem ti to psal, ale... Můžeme porovnat. Myslím, že obě jsou na velmi vysoké a světové úrovni. K čemu je ten špagát? To je na připojení hmatníků. My tady máme takto pin, víš, do toho to zasuneš při montáži, ale on toto dělá, že si to různý lidi usádzají do různých věcí. A neví, jak tam bude mít řešený hmatník a víš, ne každý má ty piny alebo možnost si to vyrobit. Tak pokud tam použiješ nějaký mítek alebo něco, tak aby si to mohlo připojit. To si zkrátíš na potřebnou telefonu, no. Takže asi tak. Programovací piny má dělané takto, my to máme vlastně na to nasazení, to tam je taky, takže... No paráda. Dvě variance na to jisté téma. Dvě varianty na to jisté, no. Jo. Ale hezké. A krabička XL? Kde je? Krabička XL? Jo, tady máme. Krabička XL je tu. Takže XL se dodávají momentálně zásadně v takýchto krabičkách. S takovouto tabulkou na ovládání. To všichni známe. Jo. Nikdo to neumí stejně ovládat. No. A tak jsou tu už prepísané texty, takže je to tak trošku zrozumitelnější popsané. A je na foru ke stažení určitě, samozřejmě. Není. Ne, Tato verze ne. Ne? Vůbec ne. To nám dělalo Suky. Za to mu chci poděkovat veřejně. Tak je to možné, že? Práci. Je to dělané v InDesigně a mám to vyexportované do PDF, takže to tam vrazím. Ale ještě to tam není, lebo jsem to dělal včera cez týden. A co jsem chtěl ještě povídat? Jo. Ukáž. Součástí balenia XL jsou aj tyto redukcie C4 510, takže už to nemusíte zahánět. Každý to dostane. Pokud někdo pošle na update, poví chcem redukciu, přibalíme. Jasné. Šetrte si na poštovném, jo? No, nevím, oplet už jsme ukazovali. Oplet jsme ukazovali, teda neukazovali úplně, je teďka tady v tom. Jo. Tak to co na to povíš, na ten oplet? Jo, chutná to dobře, okamžitě hned při prvním prásku. Hulí to krásně, chutná to dobře. Až jsem nečekal, bez žádných úprav, tak jsme to ustřihli z cívky, nacpali na meš, propláchli vodou jenom už ze spirálou namotanou a hotovo. Pojď vše. Taky jsem byl překvapen. Takže už to hulí krásně. Jo.